OK, takže zdravím tě, já vás u svého nového videa, možná ještě krom toho, že tady mám velký jebák, se všimli, že tady mám mekáč, jo, jak na nový rok, tak po celý rok. Šťastný nový rok a dneska se máme na koupený Fortnite účty, jo, tady jistý účty byly koupený, mají nějakou hodnotu, já vám řeknu za kolik se prodávají, ale ještě předtím, pokud mě chcete podpořit, můžete dělat tom šipu použít support, který dokolo od mrbu.sd, děkuji strašně moc všem, kdo je tam mají. Nejdřív se podívám na tady jsem účet a potom kolik by mohl tak stát, takže typujte, kolik tady jsem účet stojí, kdo to typne správně, dám srdíčko. Každopádně, mám tady takhle účet, vidím tady Buba fanboy jméno, což je velice pěkný. Jo, není to můj účet, jo, prostě není to můj účet. Má level 1, takže tuhle chapter vůbec nehrál. Wow. OK, tak to je dost divný. Každopádně, pojďme do lokru. OK, takže tady vidíme 4 lístek, tady vidíme Elite Agentku, tady vidíme Harley Quinn Harvesting Tool, že ano, tady Season 2 Wind Glider, tohle se je Season 2, jo, lidi. Tohle ani se přiznám, že nevím, co je, jakože úplně narovinu, ani nevím, co je tady z toho za Contrail, ale pá hustě v rámci možností. Tady vidím Orange Justice. Tady vidím Floss. OK, OK, týpek má season 2, to už jako můžeme poznat, tady vidím ještě, wow, tohle vůbec nezdám, to je asi něco z shopu, překvapuje, tohle nebude nějak rare. Elko je klasika, OK, Iconic Dance a tohle je, tyve, co je tohle, vůbec netuším, odkud to je, myslím si, že season 8 nebo 9, nějaký tanec, nebo možná 7, tak něco, každopádně pojďme na glidery, pojďme se tam podívat jako první na glidery. Začneme pěkně z pomalinku, season 1, tady ji nevidím, season 2, vidím, OK, season 2 glider, máme tady i Travisa Scotta, máme tady i samozřejmě co ti, co? Kámo, jak tenhle glider vypadá mega dobře. Jmenuje se Get It Down, ne Get Down. OK, tady vidíme ještě další glider z Battle Passu, je tady ještě něco, já myslím, že už tady ta víc toho nevidím, pokud se nemýlím. Tohle a tohle jste z Battle Passu a nic jiného asi ne. Já si myslím, že tohle jste všechno, ano, tady jste ještě z toho samozřejmě za Win. Pojďme na season 3, jestli máme Win glider, máme. 4 tady je samozřejmě taky, 5, jo, 6, 7. 8, OK, 9 a prostě ve zkratce má typek všechny glidery. To je jaký flex. Tak jo, pojďme pomalinku. Tohle je od Neymara, Ariana Grande, samozřejmě k tomu Travis Scott glider. Hustý, hustý. Tohle bylo za Live Event Chapter 2 Season 1, takže docela zajímavý. To už je taky docela starý, to už je celou jednu chapter starý, takže hustý. Teď je nějaká Season 5, 6, tohle je 7, to je hrozně hezký glider, mimochodem, ten se mi fakt líbí. OK, to je Season 7, to znám, to je můj oblíbený. OK, tady ještě něco dalšího zajímavého. Co je tohle? Chapter 2 season 7 a vypadá, jo, to bude asi z Battle Pass, jo, jo, ok, mimozemský glider, v pohodě, to dává smysl. No, ok, pojďme dál. Měl by tady být takový season 3 glider, oh, jo, to je on, jo, jo, to je od Johna Wicka, to je hrozně hezký glider, on totiž tady se černý takhle svítí za ním, jo, jo, to si můžeš všimnout. Hustý. Ok, tady máte ještě takhle zrychlený nějaký glider, abyste věděli, co všechno tady je, ale už asi nic rare nebude, pokud se nemýlím. Pojďme z glideru rovnou na pickaxy. Ok, tady vidíme odklad to se pickaxa, od Neymara pickaxa, samozřejmě tady jste season 4, ale teda Battle Pass tady pickaxu ještě tak není. Tohle je ACDC ze season 2, to je dost rare, to je jenom tak jako chci říct, že tady se dost rare. Tohle je Eva ze season 3, season 7, to je docela pěkný pickax. Minty X, OK. O tady jsem teďkon kauzal, že tady si pickax se dají prý získat zdarma, viděl jsem video od Pajuse. Pokud byste také chtěl, abych tady si video natočil, pište dolů do komentářů. Tohle vypadá zajímavé, to je chapter 2 season 1, to je z toho, já vím z čeho to je z turnaje za kontrolery, pokud se nemýlím, ale dalo se to i koupit, pokud se nemýlím. Myslím si, že se to dalo i koupit. Tohle je pá hustě, přitom to je season 7, to je z Battle, ne z Battle Pass, z item shopu od takového vikinga, já teďka nevím, jak se přesně dneska jmenuje, ale určitě víte, co myslím. Samozřejmě LTM od season 5, to už známe. Tady to je season 4 pickax, tohle je co, to je season 2, to ani nevím, že by teda existovalo, tohle vypadá hustě. Pulse X, OK, dobře, to vypadá docela OG. No jinak Star Wondka, Visionka, jsou tvoje oblíbený pickaxy, k tomu samozřejmě, to není Spectral X, to je Student X, Bolt Bar, Bull Straps, Driver, Icebreaker, no jasně. Tohle se co, to ani nevím, že existuje, to je hustý, to je pá zajímavě, ale ani nevím, že něco takového je ve hře. Proč ne? Pojďme rovnou na skiny, nebudeme koukat na backlinky, pojďme na skiny. OK, rovnou na začátek tady vidím Black Knighta, což je dost OG skin, o tom žádná, kámo. Nevím, jak se tady s tomu účtu dostal, očividně teda byl nakoupený, mimochodem cenu vám už za chvilku sdělím, takže tipujte dolů do komentářů, kolik tady ten účet může stát. A řeknu vám, že v tenhle moment se prodává extrémně levně, ale já říkám, jo, já jsem velice opatrný kupování účtu, hlavně to proti pravidlům, takže na to pozor. Ale já vám chci prostě říct, abyste věděli, za kolik se takhle účty můžou prodávat a dávat si na to pozor, jo. Prostě podle mě jako není úplně vhodný kupovat účty od lidí, kterým nevěříte a celkem není asi vhodný kupovat účty, jo. No, na rovinu Epic to zahlídá. Iconic je super skin, tady je Lucky Rider, francouzská Mogul Masterka, to je Neoverza, to je za PlayStation, to je hustý. Tady je Starter Pack ze Season 1, dá se Season 3, pardon, je to první Starter Pack, ale prostě chápete. OK, je to OG nebo ne, pojď. OK, tohle
tady vypadá OG. Ne, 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 to není OG. Bohužel, škoda, už jsem si myslel, že máš OG Skull Troopera, ale asi očividně ne. Blue Squire, to je super skin, to byl hnedka za první tier, že jo. Isabelku tady mám tady se Royal Knightka, ta je taky za první tier byla, to byly dva skiny za tier 1, což je hustý. Myslím si, že možná furt dávají dva skiny za tier 1, ale jsem si jistý. Takže on tak pro ukázku, tohle byly všechny skiny, jo, docela OG, jako season 2 to je dost dobrý, jo. Já jakože nebudu asi říkat nic víc, tady ještě můžu mluvnout na Carbide a vypadá to, že nemáš všechny styly na něm, ale vypadá v pohodě, reálně, kámo. Kdybych chtěl kupovat účet, tak za takové peníze ho koupím, samozřejmě těžko říct, co je skin nebo ne, ale já doufám, že ne, já myslím, že lidi jsou snad slušní. Ale pěkný účet každopádně, pěkný účet, jo. Takže tohle byl účet za jakože fakt v uvozovkách pár korun, jo. Já se divím, jakože já bych ho i klidně zkusil koupit, ale samozřejmě já nechci porušovat pravidla Epiku, vy to taky neporušujte, takže tak. OK, náš další účet je tady ten účet, já to zase nevím, za kolik bys tak mohl prodávat, nebo respektive už vím. Vy si můžete typat zase cenu do komentářů, pokud jste tam toho typli. Mimochodem, cena tam toho účtu je 1000 až 1200 korun, což je extrémně nízká cena a já nevím, no, jakože já se dokonce budem za takovou cenu kupovat účet, protože na mě to je, jako není to moc prostě, jo. Když se zase tak za takový peníze se nemůžete koupit ani jakoby v uvozovkách tyhle V-Bucks, jo, takže nevím, samozřejmě já neříkám, že to je to, ale je to takový hustý, je to dobrá cena. No a další účet je VTS Mortík. V item shopu samozřejmě nesmí chybět, vydržte můj support creator code, že jo, mrbuba 99, podpořte mě prosím, pokud chcete. Nemusíte, ale budu rád. Dobrá, pojďme teda do lokru. Co tu vidím? Co tu vidím? Vidím tady Elko, OK, tady vidím Elko, tady vidím samozřejmě Harley Quinnu novou, OK, tady vidím její pickaxe, glider, Pojďme začít asi gliderama, OK? Tak jo, zkontrolujeme to zpětně, season 1, tady Wind Glider nevidím, vidím tady jenom za, tohle se, co to je, to není season 1, kámo, aha, to je chapter 2, season 1, OK, tak jo, tak to tady vidím, ale nevidím tady chapter 1, to samozřejmě, víš to. Season 2 taky nevidím, ale vidím tady season 2, chapter 2, OK, tak co season 3, kámo? OK, season 3 už tady máme, aspoň něco, season 3, chapter 1, season 4 vidím, season 5 jak chapter 1, tak chapter 2 tady je, OK, season 6, jo, je tady, season 7, samozřejmě je tady i Marshmallow Glider, což je dost hustý, dobrá, to cením, season 8, jo, je tady, season 9, jo, dokonce s LTMK, což je hustý, to cením ještě víc, a samozřejmě season 10 nebo season X, jo, má, super. Dobrý, tak jo, to bychom měli glidery, samozřejmě zase ještě takhle rychle ukážu, vidíte všechny, Travis, Marshmallow, jsou to nějaký Icon Series, že ano, tady vidím z Battle Passu Season 3, tohle se vypadá hustě, ale to je podle mě z Battle Passu, nejsem si jistý, tohle se z Battle Passu nebude za žádný challenge, předpokládám, ale proč ne, no tohle je Season 8, jasně, že bude jedna, co je tohle, to vidím poprvé. Season 7, Royal Air, ok, já bych řekl, že tohle to může být z nějakého LTM, možná s těma letadlama, ale asi spíš ne, to je blbost, ale vypadá tak, standardní Battle Glider, co to je? To takhle existuje. Jestli někdo ví, za co tady je, tak klidně pište, ale ne, asi to nebude žádný nějak rare, nebo možná jo. Pickaxe, pojďme na pickaxe, OK, takže tady vidím, tady vidím toho hodně reálně, pozor, tady máme Frozen Series, samozřejmě Icon Series, tady zase nějaký Frozen Series, tady to je Gaming Legends Series, DC, že jo, nebo Marvel v tomhle případě, takže Marvel a DC pickaxe. No a když půjdeme dolů, tak samozřejmě tady uvidíme klasický Candy X, tady Mary Minty X, což je hustý. Co je tohle za pickaxe, to já naprosto netuším, asi z Battle Pass. Jak tak vidím, nebo možná z shopu, jo, to bude možná ten nový skin, co byl v shopu, dobře. Ok, budeme pokračovat postupně dolů, uvidím, co tam ještě najdeme, jestli bylo něco rare, ale tohle vypadá jako hustý tady ten pickaxe, ale je, myslím si, že možná z shopu, nejsem si jistý, ale myslím si, že je z shopu, takže tady nebude nic rare. A jo, tady se season 1 pickaxe, který se už nejspíš, jo, on byl vlastně v shopu tenhle rok, takže jo, vrátil se, pardon. Ok, a samozřejmě skinů tady máme fakt, že dost, to jako určitě bude víc než na tom minulém účtě, každopádně, pojďme se podívat, takže vidíme tady Dark Voyagra, což byl za 86. tier, pokud se nemýlím, skin. Samozřejmě Carbide. To je za tier 1 samozřejmě, že ano. Potom tady vidíme chapter 2 season 1 100 tier, že ano. Super, super. Je tady ještě něco? Ukaž mi das, jak ho máš zlatý. Celý zlatý mi das, OK. Co třeba píly. OK, tady je zase klasický tajný skin season 7, season 8. Tady máme Frozen Series, to je parádní. Jo, tady vidíme teda Neymara, tady máme Travis Scotta a tady máme ještě Major Lazara. Lazara, OK, hustý. Dobrá, Brutus, ten asi nebude celý zlatý. Tady, že ano. OK, máš to celého zlatýho, hustý. Pojďme ještě trošku tady níž, uvidíme, že tady najdeme ještě něco zajímavého. Ale tady Agent Peely, tak co, jak je moc zlatý? Vůbec ho nemáš zlatýho, wow. OK, to jsem čekal, že ho budeš trošku víc zlatýho, ale proč ne na jednu stranu? Dobrá, pojďme trošku ten dolů, samozřejmě Agent Elitka, nebo Elite Agentka, pardon, jsem to přehodil. Elite Agentka, to je super skin, hlavně je ze season 3, a ten možná, ne, možná, že ona je za ten 80. Já teďko nevím, ona snad nebyla, možná, že byla za 50. tý roka. Iconic je super skin, o tom žádná. První starter pack tady nesmí chybět, že jo. Season X starter pack tady je, samozřejmě season 5 starter pack, ne, to je 6 dokonce, pozor, na to opatrně. Season 5
Starterpack, OK, Dynamo, jako vidím tady ty skiny, ale nemyslím si, že tady je něco tak jako extrémně rare. Jako přemýšlím, co by tady mohlo být rare, ano, Chapter 2, Season 1, jakože Battle Pass, to je dobrý, ale už to není tak rare, bych řekl. Je to 2 roky starý, takže tak, no. Každopádně, tady jsou všechny skiny, ještě můžeme kouknout na tance, bych vám to tady ukázal, a Flosta asi nepředpokládám, nebudeš mít, že jo, když jsi neměl ani Battle Pass 2. Jo, tohle je ta úplně všechno z tohohle účtu. Teď si můžete typnout, kolik by tady jsem účet tak mohl stát plus minus. Já vám dám takovou nápovědu. Teďkon to napište do komentářů, kolik tady jsem účet stojí. A tady jsem účet se prodává za 3,5 až 4 tisíce korun, nebo 4 tisíce až 4,5 tisíce korun, tak něco. Každopádně ještě předtím, než budete schánit nějaký účty, vám si říct, že účty není úplně vhodný kupovat, jo, že furt za to je nějaký procento, že můžete dostat ban, takže vás takhle chci varovat. Pokud to budete dělat, tak na vlastní riziko, já vás tomu navádím a tohle je už úplně všechno tady z toho. Já vám děkuji za zvnutí, mějte se pěkně a zním čus.